Takže čau, tady Dega Games a vítám vás u dalšího dílu z World of Tanks na kanálu Zaplay a dneska to nebude komentovaný replay, ale chci to prostřídávat a také jste si mohli všimnout, že jsem na jiném účtu, jsem na účtu Daga.cz a je to tím, že jsem vám chtěl ukázat i jiný tanky než těma, co furt hraju, protože by vás to mohlo nudit a rozhodl jsem se, že si jako první tank dáme tady toho Stuga, je to německý stíhač pětkový. Takže se uvidíme v bitvě. Tak jsme v bitvě. Matchmaking se mi docela líbí, ani snad lepší by nemohl být. Protože já se tady jenom zvětším mapu. Takže jsem zvyklý na větší. Horší by ani nemohl být, protože jsme s pětkou mezi pětkama a jsem s tím spokojený. S tímhle s tím stíhačem asi pojedeme tady na kopec, protože to je nejlepší řešení na odstřelování. A zapomněl jsem říct, že jsme na mapě Jižní pobřeží a na každé straně jsou tři artiny, na ně se budeme muset dávat pozor, protože jak už někteří z vás znáte, tak artin nemám rád, jako každý vodkař, co nemá artinu. Nebo aspoň nějak tak. A tamhle už vidím toho Galia. Tak se na něj podíváme očkem. A jo, já bych za ním jel, protože tady na tom kopci nic na odstřelování asi nebude. Možná tamhle. Tak pojď. Tak pojď. O, dobře jsme mu pustili. Od někoho dostáváme z boku. Tak to byla krátká bitva, jak jste si mohli všimnout. Protože nás sejmulo to PZ-ko. Ach jo. Tak už to prostě bývá. A je to tak? Takže jdeme zpět do garáže. Já jsem udělal kraviny, jsem se neschoval za ten kámen, no. Nevadí. Tak jsme šli zpět do garáže, takže si dáme asi na trolení PZ1C a potkáme se zase v bitvě. Takže jsem zpět a jsme na mapě Westfield a hodilo nás to mezi pětky, takže asi budeme nejlíp spotit. A vyjedeme tady ten kopec a uvidíme, jak na to půjdeme dál. Možná bychom si něco mohli urvat. Dal jsem si teda do toho jenom opravničku na pásy, kdyby mi je vyřadili. Tak vyjedeme rychle. Ale ty artiny jsou dobrý, protože na každé straně je jenom jedna. U nich je M37, to není zase tak hrozná artina. Nebo připadá mi to tak. Pro někoho to je třeba dobrá artina. Nevím, nevím, no. Teprve teď jsem si všiml, že to PZ-ko má 640 nábojů, tyjo. To je možný. To když bouchne, jak to musí je pěkný, teda. To je to tam PZ-1C, jo, takže bychom si na něj sjeli. Já se na něj sjedu. Ale bude to i na naší základně, protože letí sem. Koukejte. Teďka bude Need for Speed. Uhu. Tak ne, no. Jsem myslel, že si s ním pohraju. Škoda. To mě naštvalo docela, že ho sejmuli. A jak můžete vidět, tak všechny tanky těžký jsou tady na té straně. Takže se nemusíme o nic starat a můžeme to tady krásně projet. Ale podle mě tady něco bude. Nějaký ten tančík. Možná nějaký ty stíhači. Tři, co tam mají u sebe. No už to po mně někdo pere. Ale odkaď? Jo, už mi je to asi. To už jsme vyřazený. Krása. Nádherná bitva. Takže se opět vrátíme do garáže. Dneska to jsou samý prohraný bitvy, podle mě. No jo. Porážka. Dali jsme si aspoň 127 damage. No nic moc.
To je strašný. No nic, tak asi dáme tady to SUčko. Podívám se, jestli na to mám. To šeskový dělo, ano, mám. Ty, ale ještě tady koukám tady na to. Jo, tak si to dáme. Uvidíme, kam nás to hodí a opět se jdeme v bitvě. Tak, jsme zpět a hodil nám to mapu letiště. Docela jsem dlouho čekal na to, než nám to něco vybere. Matchmaking je krásný. Někdy jste se ptali, proč jsem modrej, tak už si to nepamatuju, je to hodně dlouho, co jsem nehrál tady na tom účtě. Asi jsem někoho střelil, když by tam vyjel nebo něco takového, nevím. Takže se asi vydáme tady za těma ostatníma stíhačema, za tím Hedzrem a Štugem. Uvidíme, co z toho bude dál. No to je asi nejlepší, je tady tudy. Pro ty stíhače. Se podívám. Poškození jsem musela být průboj 112. To není moc špatný. Naopak, to je výborný. Hedzer attack. Tak já se tady takhle za ním pěkně zajedu. Budu se koukat, jestli tady něco nevyjede. Asi zatím nic. Takhle chvíli potlačím, tak asi nechce tlačit. O, tak teďka, dobře on. Já nemůžu to dělo vytáhnout nahoru. Ani prd. Se nedá. Já ho prostě nezvednu. To je asi špatný tady u těch tanků, tady u toho tanku. Že se nedá zvednout dělo tak do požadované výšky. Protože nějak už bychom to krásně měli. Tak až. To. Ani náhodou. To tam nezvednu, ani kdybych chtěl. Máme poškozený pás. Tak to už jsem asi mrtvej. No jo. To se dalo čekat. Fakt dneska jeden blbec. Bych to řekl slušně. Dneska se mi vůbec nedaří. No nic, tak půjdeme asi s posledním tankem. A to bude ten Crusader a opět se sejdeme v bitvě. Tak jsme zpět a jsme na mapě Pouštní řeka. U každého jsou dva dělostřelci. Matchmaking docela dobrý. Takže na to, že mám teda lehký tank, takže rovnou můžeme asi jet někam tadyhle do těch pouštních dun. Nebo jak bych tomu řekl. A dneska je opravdu den blbec, protože to není možný, co se mi dneska stává v tom vodku. Dneska se mi opravdu nedaří. Ještě předtím, než jsem šel natáčet vodku, jak jsem hrál CSko a to taky. To se nedalo. No nic, nebudeme to tady oplakávat a budeme se snažit, ať aspoň ta poslední bitva stojí za něco. Teď to je fakt návod, jak nehrát vodko. A ne, nebudeme se podceňovat a budeme se snažit. Co to tady je za tančík? To je 67. Ve full. No jo. Tak to už by mohlo nějak jít. Tak se tady podíváme, takhle nahlídnem lehce. Tak pojď. Tak se ukaž. Stouká 85. To prostřelím. Již to asi moc nepomůže. Tak ať někdo vyleze. KV85 druhá už tam nějak najíždí. A já si jedu dál, protože tady to nějak nevidím obezřetně.
Koukejte, jak si mě podal. No. Já jsem ho ještě dingnul, ty. Koukej, jak na mě nevidí. Ještě pojď. No, už to po mě střílej. Jsem spotlej. Od někoho. Teďka, nevím od koho. Tyjo, tady to na mě lítá. Musíme se jet schovat. Tak já jdu pryč. Se musím tady někam schovat. Se omlouvám, že teďka nemluvím, protože se rádoby snažím. O, že by. Tak pojď. Krása. Tak tady se nám trošku daří, aspoň jsme si urvali nějaký ten damage. No ale taky máme na mále. Sakryš. Teď musím nějak zajet, protože tam je v dálce ten stíhač. A to by nedopadlo dobře. Teďka přemýšlím, jestli máme za tou kávu 85, nebo tady počkat. Asi pojedu. Za to nic nedáme, možná tak smrt. Tak pojďme. Tu se divím, že tady zatím nikdo není. To mi neříkejte. Tady někdo musí být. No už to sem lítá, Takže já mizím. Že tady to nevypadá moc dobře. Ještě kávě 85 si stačila dát. To je štuga. Teda tu té 150. Já to dneska komolím teda pěkně. No nic, nebudem tady nic zkoušet a pojedeme tady přes té rigolek. Snad se z toho něco vyvrbí. Doufám. Tak. Už zbývá nějaký dělostřelec a tři stíhači. Tři stíhači ještě by mohli něco nadělat, nějaký bordílek. Tamhle je. Stíhač. O, zrovna jsem to do řeka už nedal. Já jsem se ho tam nevšiml. No nic. Tak to dneska asi ukončíme, video už je trošku delší než bejvá. Takže doufám, že se vám tento nepovedený díl z World of Tanks líbil. A pokud ano, tak nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na Zaplay nebo na můj kanál, který je v popisku videa. A doufám, že se budete těšit na další díl z mého Let's Playe. Čau!